No proč ne? Nemám. No já jsem teďka, měli jsme takový rozhovor na téma, kolik má vlastně pan Kraus dětí a tak, takže to bych se případně zeptala na to, pane Krause, protože jsem velmi špatná ve sledování Blesku a Supernovin a podobně, takže vlastně to prostě nevím. No, cítím se velmi dobře a Rýma už mě pominula a na natáčení se samozřejmě těším.